Čau, já jsem se na Ček 11 z Gamekeeper.cz, já vás vítám u dalšího random vlogu. Opět je to samozřejmě zvenku, teď se snažím dělat ty randomy spíš zvenku, aby to nebylo takový strašně stejný, teda je pravda, že jsme v podstatě na tom stejném místě pořád, takže to je stejně takový docela stejný. No ale pořád je to něco jiného, než když pořád sedím, mám zase u green screen nebo skříně nebo něco, nebo komp nebo něco. Je samozřejmě zase tma, právě jdu ze školy a nevím, kolik je hodin, asi možná půl šestí, něco takového. Prostě už je docela pozdě večer. Ano, no, to není až tak pozdě, no, ale na to, že jdu ze školy, je to docela, tak jako docela dost hodin. Měli jsme právě nějaké praktické cvičení elektrotechniky, nebo co, tam jsme zapojovali nějaký kabely, učili se zapojovat nějak kabely, ohýbat nějaké takové věci tam teď děláme a bereme. A potom jsme měli takový klasický předmět, já nevím, co programování a takovéhle věci podobné. A takhle, tak různě. Potom taky jsme... A co jsme to tam ještě měli, ale to je jedno, prostě chápete, taky klasický předměty. A tak, no, škola, chápete. Dneska co budu dělat, tak dneska pravděpodobně budu natáčet, aspoň jeden let, chci dneska natočit. Pokud to vyjde tak, jak s Mikeyem plánujem, i když nevím, jestli to mám říkat, protože nevím, jestli to vyjde a nevím, jestli to Mikey to někde říkal nebo ne. No, každopádně prostě příští den o prázdninách. Pokud tu Mikey to bude, tak chcem nějaké určitý věci dělat a natáčet. A abych na to měl čas, tak si chci tadyhle ten týden natočit trochu zásobu. Protože teď se mi zásoba už docela jakože vyprazňuje. Takže si chci prostě natočit trošku víc takovou zásobu. A takže chci natočit takovou aspoň... No těch 10 dní jsem kecám. No vlastně o 10 dní, protože na víkendy už mám natočeno. Nebo vlastně spíš na pátek a sobotu. Takže si říkám, že bych mohl... natočit zásobu, no vlastně na pondělí až čtvrtek plus neděle dvakrát, takže bych měl 14 dní vlastně k tomu ještě, co mám další zásobu a potom bych díky tomu vlastně zase měl nějaký čas navíc jakoby. A ještě bych si to možná i upravil a vyrenderoval před tím týdnem, ale to zase není až tak nutný. Kvůli, to se uvidí. Tak jo, to je takhle. Já si chci natočit trošku zásobu teďkon a plánoval jsem to, že bych vychází to, že mám natočit jakoby 10 let spojů a vychází to, že každý den, každý všední den teďkon, že bych natočil 2 let spoje a vypočítal jsem si to už prostě a dnes, pokud podle toho, jak jsem to vypočítal, dneska natočím jeden, tak je to v pohodě. Pokud méně, tak bych musel natočit nějaký den jiný, nebo bych potom nebylo tolik, ale je to v pohodě, v podstatě to stíhám úplně v pohodě, ale tak jsem si říkal, jakože bych si mohl natočit za zásobu teďkon. Ať je to pak takový víc v pohodě. A pak prostě budeme s Mikeyem nějaký věci určitý natáčet. A hlavně, co jsem chtěl říct teďkon, tak první věc, no, jsou dvě ty hlavní věci. První věc je ta, že, no, oni jsou v podstatě tři, ale ta třetí není až tak důležitá. Ta jedna věc je ta, že, jak můžete vidět, tak je pořád tma, teda vy tam, mi přijde, vy vidíte i víc, větší světlo než já. No, prostě je tma. Jedno zase noc a večer a tak dále. A jinak další věci jsem chtěl vidět, pokud byste viděli u nějakého videa černou tmu prostě jenom a sekavý zvuk, jako se to stalo už u pár nějakých posledních videí, tak to prostě počkejte chvíli a ono to video za pár hodinek naskočí nebo za pár minut. A nemusíte se bát, že by bylo podělené nebo tak, to vůbec, to prostě nějaký YouTube má teď problémy nebo co. Tak snad to bude v pohodě, snad to nebude ani u tohle randomu. Přijde mi, že už je to lepší, ale tak uvidíme, snad to bude už dobrý. Jedna věc, další věc, že pojedeme s Mikeyem do Švýcarska, do Ženevy, na Autosalon Ženevy, nevím, kolikátý je to ročník, to je jedno. Každopádně budou prostě představovat úplně nějaký nový auta, víte co. Takže určitě o tom ať chcem natočit minimálně random, já bych o tom ať chtěl natočit i normální vlog, jakože se stříhaný záběr, já nevím, i sport, že budeme i v centru a tak. A všechno možné z té cesty, třeba autobusem, třeba i něco natočíme s Mikeyem z autobusu, možná, že si do té doby koupím už ten připínací mikrák. Mikey to by eventuálně když tak mohl používat ten, co má na sluchátkách, to se uvidí. Uvidíme, jak to všechno bude. Tak jo, každopádně já už se s váma asi pro tento random vlog rozloučím. Asi jako určitě. Myslím, že už je to plus minus všechno, co jsem chtěl říct. Teďkon teda půjdu natáčet, to se abych to stíhal. Tak aspoň jedno dnes bych chci natočit. Asi budu natáčet teďko na Eurotruck pravděpodobně. Asi jo, hele, možná na Sims 3. Ale uvidíme, já se podívám na upload list podle toho, co bude nejvíc potřeba. Protože něco si tam z toho možná nepamatuju úplně. Tak uvidíme a myslím, že to je v pohodě. Ještě si možná cestou koupím nějaký pití, možná juice nebo něco, to se uvidí podle toho, na co budu náladu, na co budu chuť. Ale jak jsem už říkal, tak energiáky prostě už teď poslední dobou moc nepiju, protože je pravda, že to prostě není úplně to nejzdravější a není to úplně to nejlepší. Takže jako je lepší nějaký ty juice, většinou, koupil jsem si jeden, no tak nevím, jestli se dá říct většinou, ale no prostě
piju spíš tak zdravějíc. Prostě já žiju zdravě, mám všechno zdraví, že všechno pití, jídlo, všechno jim zdraví, žádný kávce, nic vůbec, samý saláty, víte co, zelenina, ovoce, no to bylo dřív. A jo, dřív jsem fakt jedl hodně ovoce, zeleniny, teď, jak už chodím na střední, tak vím, že vlastně si dost častokrát musím kupovat jídlo, no pak už je to trošku horší, jo, tak kávce, že jo, samozřejmě úplně přírodní, že jo, úplně na Moravě, tam pěstují ty krásně vyplastené slepičky, vůbec nejsou někde zavřený, někde, nevím, kde je ve sklepě, nebo co. No to je jedno, nebudeme teď probírat jídlo, to si necháme na nějaký jiný video, když tak. No, mám nový téma na vlog, to mi připomíná, že ten vlog bych už taky mohl upravit. No každopádně už se s vámi ale rozloučím, pokud se vám video líbilo, nechte video lajkem, pokud jste informovaní o dalších videích z kanálu Genki Prce, včetně ranovlogů a všech videí, tak dejte odběr nebo subscribe, já se na vás budu těšit. Takže čau. Vypni se.